Dobrý den, jmenuji se Tereza Chodlová a jako psychoterapeutka pracuji 10 let. Pracuji s dětmi, dospělými, dělám i párovou terapii. Všem bych vám vlastně přála, abyste moji pomoc nepotřebovali. Jsem si vědoma i toho, že život přináší různé věci a občas si nemusíme vědět rady. Jsem přesvědčená, že v každé chvíli může být o něco lépe. A stojí za to si o to říct. Ve chvíli, kdy už se koukáte na tyto stránky, pravděpodobně nějakou pomoc hledáte. Mohu to být právě já, kdo vás na této cestě bude doprovázet.